když jsme jeli s Danou. Jo. Dana je taky takovej kšeftman. Co ona vyráběla? Nic, jeli jsme se jenom podívat. Já jsem říkala, to jsem se ještě tolik nevyvezl, jako mě vyvez a ty. Jo. A já povídám, já jsem se musela spát pod fousí, mě to připadalo, jako když chlapi museli naložit ty svině, jak jsem ti říkala. No. A jezdili s nima na největších kopcích, to měli 2 auta naložených sviních, aby měli ještě ty mladí, jo. Tak se říká, já jsem si představovala takovou mrchu, která sedí a ten ji furt vyváží. Tak, a to už se nemohli dočkat svině, že by byli doma a když přijeli, tak jim vyskočili 2 veliký kanci a ty nikdy nenašli. Vyskočili z toho, z té korby. Klouže to, no. Klouže, já to cítím taky. Aby si to nerozbil. Já mám rád zimu. Co? Já mám rád takovýhle počasí. No jo, je fajn. No No ale jak tě to ujíždí, ten zadek? Že se to... Já nevím, předák, když se jako vodu dostane, jako neutrhne, jo? No. A když přidám plyn, tak prostě tak to... No. Jako ono, ta guma drží perfektně do strany, ale... Tak tohle to je rovná. Ale jako když zabrzdím, dřív se, tak jako to má ABčky, tady jsou ty kadavy a dáme za vesnicí. Jo, tak prostě jako to je rovně, to je prostě, to je v pohodě. Dívej, já jich prostě zabrzdím. Jo. Tak jako to je, jo, to prostě, to je dobře, no prostě jako když jdeš dopředu, když se takhle rozjet. No. Jo, tak to prostě jako nechce, no. To je dobře, že to brzdí. Tak prostě jako opatrně rozjet. A to, tyhle ty gumy jsou... Ty jsou jako dobrý, že prostě mě neutrhnou, ale jako na tohle tahání, jako myslím, že s tím bude na horách problém, no. Jako oni prostě perfektně brzdí všechno, ale dopředu pod kus, jo. Tady, že si pak vezmu sám, tady jsou kamery, tady jsem to musím líp. A ty máš žabka zmocený. No, to nic není, to ve Vimberku, když jsme byli s Danou. Tak tím neotrhá, jako nakoupit, hele, tam byly posypaný, posypaný stromy, krásný jabka. A kdyby jsem se bývala nestyděla, tak jsem tam sežrala aspoň 3, protože byly červený, krásný, veliký. Já jsem červený, že jo? No, vidíš to je samý jabko. Až no, protože už asi lidi nepálí, no, kdyby je někdo, tady městní pálil, tady ani jedno jabko, to všechno to jo. Takže jsou oškubaný. Oni to lidi trhají a prodávali, oni je kupovali. Jo. Za 5 korun kilo. No, tohle taky jsou velký jabka, to jsou pěkný jabka. Hota podra. Hota nad Rohanové. To je nad Rohanové. Co to prodávají? Prodávají něco. Slyším nějaký rozhlas. No, já taky slyšela. Tak jsem prvně vypila takový černý kafe. Ani černý, ani bílý. Ale vychlasala jsem ho. Ona si koupí takovýhle velký kafe. Jestli to přivez, víš co, jako někdo, aby... Cože? To si někdo přivez, to úplně někde v cizině. Já jsem třeba v Německu, jsou tyhle kafe strašně levné, ty velký, ale něco pěkně hustě, to bylo dobrý. Nebylo tak špatný. Ne? No co jako jak? Tady je taky dostaneš. Já si kupuju dobrý kafe. Já je nechci, tohle ty kafe. Já taky zemkový moc nepiju. Bošice, to mi něco říká. Jak? Bošice. Bošice. Bošice jsou tady a Bošice jsou
u Bohumilic. Jo, aha, jo, ne vlastně. No, Bošice. Musel si přijet ten Javorník. Jsi neviděl na rozhledě, tam si byl za náma snad. Kde půjdeme na Javorník? Na Blách ze silnice až na vlaku. Jo, Ale nevím, už jsme přijeli. já ale někam nepůjdu, protože mě bolí hrozně. Ne, Javorník je tam před náma. Jo, No nikam nepůjdeš, já jsem řekl, že tam bude, tam šlo jet auta. Když to mají Němci, jsou líní, ty jezdí všude autama. když tadyhle suchý strom, jo, to je ten, to není smrt. Tady jsme jeli už, Jindro. Ne? Ne, kombe věc, tak kombe... Spolu jsme tady jeli. Ale tady ne. Tady jsem poprvé. To bude Javorník, a z Javorníka to jsme tam. To vidíš, mohla bych zajít paní sestřičce. Na mě zvala v letě, říkala, paní Kantorová, chodíte na houby? Já vám chodím. Je přijďte k nám na Javorník. A tam roste, víš, masáci, no to tu nikdo No. nezbírá, jenom řipky. A já mám jak tepák, jak bych tam jela. Já vím, že je to daleko. Je, no. Prostě Javorník. Ale vlezete jenom jak se to vzadu protáčí, víš? Já mám si dceru. Tak za já ukládáme dceru. Ale potáčí, no. A on to je pěkný krpál nahoru, on to Je. nezdá. Straší stachy. Javorník. Dávno. To kam to jdeme? Ale uvidíme. Tohle z toho, tam to vede. Stašín, jo. Stašín, pak tam je Němčice, no, uvidíme. Přijedeme do Strachovic. Ne, předeme asi do Zušice. Vozí tu popelnice, to kdyby u nás byli takhle vyházený na silnici, tak už nějaký ten šamstr je jeho. Tady se to nesype, tady se to obruchuje. Snad tu není chata. Ta studánka, ne? Je to pěkný. To je Studánka? No, nevím. Jedeme do Nezdice na Šumavě. Na sakra. No, do Zušice jdeme. Do Zušice se pak zadem. To se bude muset vrátit, ne? Ne, objedeme tak jsme minule. Nebo řekneš, všechny cesty vedou do Říma. No je to hezký. No už je to. Asi jo, nevím, jak bude být. No, je tam let pod tím, no. No, dlouhé, no. Ani žádný auta tu nejezdí. Všichni jsou v práci, vy tu jezdí. To je zima? Já si držím pásek, víš. To jí nějak pomohlo. Líp bych vylítla. Ale tam airbag nemáš, já tady airbag mám, no, já jsem tam vymontoval, protože já to mám z toho kaslí. Ale to je špatně dělaný, že buď máš airbag, nebo nemáš kaslí, nebudeš mít obojí. Ale já si myslím, že jsme tudy jeli už. Ne. Ne? Že jsme tam až, tam dojeme dál. Ale ta cesta mně připadá, To jsou všechny stejný. Ani posezení. Plzeňský kraj, okres Klatovy, vidíš? My jsme na Klatovsku. No, Do prdele. až krásné jí na to díle. Koukám. No jo, to je krásné.
hezky Kukuč tady odsud. Tam veš. Tady je křížek. To ani chlapče nahoru nevyjedeš. Bez problémů. Co? Bez problémů. No. Jen se pak dobrý gumy. Ještě to vycouváme, no. Cesta není ani posypaná. Tak já jsem právě to nasypal, tady by to byla škoda. Jo, to jo. Když to portánu máš mít dobrý gumy nebo řetězy, že jo? Aha. Vidíš, tam nic nebylo, to byla suchá silnice. To byla hlavní, že jo? To byla hlavní silnice, tam to vedlo. Úplně sucho. To byla ze Strakonic do toho. No. Přes Vacov do Kašpar, jak jako Aha. tam to je. Tam jezdí auto, za to musí být suchý a tyhle ty místní cesty. To je. Já bych zakázal na Šumavě sypat. Jako prostě maximálně ta hlavní silnice, jinak nic. Oni to protáhnou, jenomže to nesypou. A proč? Tak jako... Vidíš, tak se prohdal faldy. To bude serpentína prudká. Aha. No, ta je teda vykroucená. To musí být dolů hloubka. Tady jsou krásné stromy. Jak se to Nevím, jestli má není. jsem to pořádně projet, já to vlastně nemůžu projíždět. Že to bude. Na tom to moc nejde. Mně zima není. Tohle co? No to být teple. Teplo je Mělo, možná to netopí. No. Je tu teplo. 22, to možná až moc teplo. No teda ten les je hezký. Takhle zasypaný. Tady mají teda zimu. Až do dubna. Já říkám, že vidíte špatně, že Bohumil si 9-5 km za Vimperkem, ne před Vimperkem. Kdyby byli Bohumilce tady, tak jsem jezdím každý víkend. No, je to tu hezký. Oni ví Pražáci, kam mají jet. To už je kolik kilometrů, prosím tě, takový... 27 zvolení. No, Tady jdeme pomalu, no. no. Jako kolem zase na hlavní. A už Jo. to asi bude bez sněhu. Ale se tam nebude takhle pěkný. Je hezký to. Takováhle serpentína. To je tak do lesa jet. Ale to nemůže i rachtaj občas. To probentiš plno benzínu. Já to musím ale projet. Já vím. Víš co, to je? To pak tady ventily, je to prostě, no. Ale je. Zuklín to slyším prvně a vidím. Hele, ale stojí Pošta. auto. Jo, to je pošta, jo. Aha. Dávaj řetězy, no jo.
Tak a máš ty na řetězu? Mám. Ale já myslím, že ani nepotřebuju. Ježiš, tady jsou serpentíny. A to v noci, když se svítí, tak se vidí všechno, jo? Může jet dobře. Jak? Takhle po té cestě. No, tady budeš vidět noci, kde je kráž, že jo? No. Tady teď potůček. Pod Zuklí. Tak tam to byl Zuklín a tohle to je pod Zuklín. To jsou stejně už takový chalupy, viď? Tak půl kilometru a jsme, no. Kilometr, no, 2 kilometry a jsme. To je jedno. Tam je nějaký, tady teda vesnic nepřečtu. Stáň, Statín, Staťkov, Strašín. Strašný. Teplota drží. Vlastně pořád, no. A je to hezký. Aha. Je to hezká jízda. Samý dříví tady. Asi jo, asi to byl polo. Když se kousek od Kašpek, ale z druhé strany, no. Tak možná 10 km, to na 10 km tady jsou tamhle. To se přes kopec, to žádná silnice ani nevede. Jenom tuta. Jo, vede, tak možná tam můžeme pojet tamhle. Uvidíme. Tady ještě jedno. Kašperek. Kašperský hory, no, by se možná mohli. Když nic nebude, tak jsem se Kašperek, tamhle doleva. Dáme to ještě na tou silnicí. Tam má nějaký zámeček. Ty Němčice, nebo co tady bylo? Aha. Lázny. Není to spíš kostel? Nezdice. Co? Nezdice, nebo třeba jako... Lazny je tu napsáno. Ne, tam je to dozadu. Aha. To je kostel. Takže potřebujeme doleva na Kašperky, na nějaký ty... No toho vlastně pojedeme, no. Já se divím. Já vím, že ty tam dojedeš. Strakoničák, to je taky vím. Ne, to je píše, to je Plzeň, to je místní. Jo, to je... Kartavě je Plzeň už. Aha, Plzeň. No jo, to už byla kde? Kartavě kde jsou Jižní Čechy. Aha. Ježiš, tohle mají tolika těch slán. Ale máš tady ty chlupatý bajky. Víš to? Právě chlupatý. Aha. Jak je to klouže? Je tam jenom jeden. Tam jich je. Jo. Já tady máš jako skovanýho. Aha. Ten je pořádnej, prosím tě. To může někde vyprazit. Ten je hezký, to je kráva. Tady je... A kor tam ten vzadu, to byl bejk. To vím, že v Krakvaldě je nějaký takovýhle statek. No. Tam přijdeš, ukážeš si na krávu. No. No, oni ti zabijou, udělají ti z toho steak a ten zbytek ti dají domů.
Ty krávy? Aha. Já bych to ani nechtěla, když zabijou krávu kvůli tomu. No to je jako to je na maso, že takový ty Hezký krabičky černé. ty klumpaty, jak se tady počkej, ten tam, ty balanta, nevím, uvidíme. Prostě mě dá učovat, ale dáme zpátky přes kopec do Kršpe. Je to jedno, jak pojedeš. To víš, já už bych se všude prosil, jako když se jede tam, hele, tady už zase rovná. To je ta hlavní, no. Jo, to vidíš to, tak tadyhle to posypovat tam ne. To není posypaný, to je podle mě rozjezdění, víš co, jako oni to se nalepíš, ta souřetina lepí na kola. A než tebe vypadá, to chvilku trvá. Šperky 9, no. A jdeme na šper. Tam to byla taky, ale asi nebude, protože na to podle mě pojedeme zase. No. Ta třeba potažená, vypadá jak taková malinká, jak ta předtím. Velká je škeredej strop. Kde? Nebe, Jo, černý, to bude padat. nemáš havorník, víš ho, z druhé strany. Je to slednou. Aha, Co? Městice na Šumavě. no tadyhle asi prodávají. Ta pojízdná pojina, někdo říkal, no. Jatka, maso. Taky chudáci. To mají taky drahý jako kanci, ty, co to vozí. Že to třeba kvalitní, že jo? A prodají všechno možný. Když jste nějaký dobrý řezník, tak prostě už by ne, no. To je taky na hovno takhle blízko ty baráky. To je něco taková zboumající, tady asi nikdo moc nejezdí, že jo? Teď dává svoje něco. Kde máš sypaný, co hlavně kládle přečka z toho, ne? No, zajílec. Sušice, osluž. Tam nerozhlednu? Ne, Ne, nějaká rozhledná sedla. aby tam stejně nevlezla. Ne. Ne. Já toho mám dost na těch našich schodech, musím si držet zábrany. To necháme na leto. Ježišmarja, je hezká, takhle v zimě, když je bílá. No je to hezký, v letě i v zimě. Danka ztratila puklici od auta. No, jenom podává, já nejezdím s poklicema. No, a to už jí ztratila jednou a pán začal skákat, tak Dana zastavila a on jí pokazoval, tak se vrátila po puklici.
No a dojeli jsme do Břeclavic a Buklice nebyla. Bude to na páskou, jako víš co, jako motor, že to má pokryce, když tam ještě při pásku je, tak jen tak neutáhnou, protože to tašně ani tak vydal to tahají. Jo. Ale je tam problém, že moc se pod tím více, jako tady máš svůj bordel, on se to v tom drží. Takže já s ním nespokojí, že to sice ošklivý, vypadá to hnusně, ale... Říkal mi kámoš, jakmile máš na parkovišti 2 auta a jedno z poklic a ty bez poklic, tak se otahávají ty bez poklic. Jo, ukradnou bez poklic. Ne, jako když ty neparkuješ špatně, že jo? Což Praze parkují špatně každou minutu. Já tam někdo zapadl. To jsou stejně zlodějové. Oni ukradnou tolik aut, že nemusí vůbec dělat. A odvezou to do Německa. Spíš někam na Ukrajinu, do Polska a podobně. Kašperk se jasný autem, tam za značku. Takže ty asi ani neprojeli, jak koukám. Kašperk. Ty jsi to nahradil, už jsme na Kašperku. To je jediný, jsme daleko od Kašperku. Nějaká zkratka. Nebyla jsem nikdy tady, nikdy. Ne? To je hezký hrad. Jo. Aha, to je větrák, divný zvuky. To je v pořádku. Ale ty auta tady ani nejezdí, viď? To by to vyjezdil. No. A hlavně je to slušný v práci, že jo, asi.